Já jsem si šla pro podpis tak, jako vždycky jsem si chodila. Já jsem byla tak fascinovaná tou osobou pana Wericha, že jsem prostě neodešla a zůstala jsem na něj civět. A on to vzal úplně klidně, kouřil doutník, měl pauzu takovou mezi prvním a druhým představením. No a když už se začal dost nudit, tak mě oslovil, zeptal se mě, jestli jsem odtamtud a jestli jako se zajímám třeba o ochotnický divadlo. Na všechno jsem kývala němě a pak najednou pokladl tu otázku fascinující, chtěla bys hrát, hele, někdy ve filmu. No tak kdo by, že jo, já zvlášť jsem chtěla být někdy u filmu, takže si Jana, dcera, zapsala moje jméno, adresu. No a tohle bylo tak, co říkám, to byl prostě říjen, pardon, srpen. No a začala jsem chodit do zdravotní školy a pořád jsem snila o tom, jak někdo přijede na bílém koni a řekne, tak už pojď k tomu filmu, už na tebe všichni čekáme, ale nic se nestalo. Potom jsem se špatně učila, protože v té zdravotní škole, protože jsem pořád jako viděla se u toho filmu. Ale asi tak v listopadu k nám přišel domů člověk, který se jmenoval pan Wichterle. To byl vlastně, studoval s Werichem práva kdysi za mlada v Praze. A Werich mu napsal, prosím tě, podívej se v Prostějově po rodině, která má nějakou dceru dvorskou. To je jediný, co si zapamatoval a má modrý oči. Adresu ztratili, no a ten pan Wichterle obcházel takhle, není, prostě nebyl tak velké město, ale dalo mu to dost práce, až našel tedy mýho otce a byl šťastný, že už nemusí hledat. Dal nám číslo na produkci filmu Sůl nad zlato a já jsem odjela dělat s tatínkem do hostivařských ateliérů zkoušky. Oblíkl mě ovšem do šatu po Pyšné princezně Aleně Vránové. Takže to byla další naše, to byl kultovní film, jak se teď říká. Do ruky text, který jsem se rychle naučila. Zase jsem odjela do Prostějova a pod stromeček k Vánocům jsem dostala telegram, dost dlouhý na telegram, že jsem byla vybrána na Marušku, že mě přejou krásný Vánoce a že se v lednu začne natáčet.